paní říká, Láďo, víš, jak jsi říkal, že si k výročí můžu koupit, co chci? A on říká, jasně, co chceš? Tak já bych chtěla něco, co udělá z nuly na 100 za 3 vteřiny. A on, no, tak já ti koupím váhu. Sedí bača u ohně, ale už je moderní bača, tak kouří trávu. A přijde k němu Ježíš a říká, bačo, sem čušaj do p***y. Pofajčíš, tak Ježíš veme to a udělá. Já jsem totiž Ježíš Kristus a on, dobrá tráva. Bruneta se ptá blondýny, říká, hele, ty seš pravá blondýna? Jak jako? No jestli seš nahoře stejná jako dole. Ty jdeš teďko do práce, počkej, jako vylízená, máme pátek. Co kdyby jsme si udělali takový hezký víkend? Rodinka z Prahy, dětma jede za dědečkem do Ostravy. Čtyřletá vnučka skočí dědovi kolem krku a říká, dědo, já tě tak ráda vidím. Táta říkal, že v Ostravě mluvíte sprostě a máte malou slovní zásobu. A děda, piču. Je zával na dole a teď tam ty vdovy truchle. A to je taká tragédie, ten zával. Kolik ti dali za ty ovínska? 150 tisíc. To by ona... Ten kokot zaspal na šichtu. Dva kamarádi chlastají spolu bačové v hospodě a on říká, Štefan, stál sa oborovičku, ale o velku, že keď si takto lahneš na stvůr, tak ti doprostřed čela takú malú hnedú bodku vyserem. A však to nie je možné. Co stál? Dobre. Si lehne na stůl, ten si sundá kalhoty, celý ho podělal. Však si vravel iba bodku a on, no čo, prehral som. Haveři v dole mají svačinu a jeden takový smutný, ostatní dlabou polívku z těch ešusů a říkají, co je, Vincek? Jsi nějaký smutný? A on, a moja stará kurva. Říká, počkej, jak to? Tak já byl v Lazních, pošluji telegram, že dojedu v sobotu, dojedu, ona tam má chlapa. Říká, počkej, tak to nemusí být kurva, třeba mají bordel na poště. Dva kámoši v hospodě, říká, Štefan, prosím tě, já bych som velmi súrně potřeboval požičat 100 korunáčku, nemůžeš? A on, víš čo, keď ti požičám, budem nasraný, hej. Keď ti nepožičám, budeš nasraný ty. Spravíme kompromis, chod do piče. Se potkají dva kámoši a jeden říká, tak co, jak ti dopadlo včerejší vyšetření prostaty? A on říká, jo, v pohodě. Přišel jsem do té nemocnice, tak jsem si sundal kalhoty, vylezl jsem na ten stůl, takhle jsem si kleknul, opřel jsem se rukama. No a přišel ten doktor a chytně jenom pravou ruku, levou mi strčil do prdele a jo. Ne, počkej, on mě chyt levou rukou za levý rameno a pravou mi strč... Ne, on mě chyt pravou rukou za pravý rameno, levou rukou za levý rameno... To je hajzl! Jede kamionák a teď si pustí rádio a pozor, na 15. kilometru dálnice D1 pravděpodobně přistáli Marťani, takže pozor na ně, nejsou teda nebezpeční a když se na ně mluví pomalu, tak rozumí i česky. A kamionák na to zapomene, přijede na 15. kilometr, zajede na krajnici, že se jde vylejt, přijde k těm svodidlům a tam zelený mužíček vytřeštění oči. A on říká, to je ono, to jsou ty Marťani. Ahoj, přicházím v míru, jsem Pepik. A to je můj kamion. Ten furt sedí čumí vytřeštěný a on. Pepik, kamion můj. A on, no, já jsem tady hajnej, tak mě nech aspoň vysrat. Vrátí se hajnej z lesa domů a adjunkt tam na jeho manželce, tak sundá tu flintu z ramene, namíří a... A konečně jsem vás načapal a teď ti ustřelím koule. A on, ne, hanej, ne, dej mi ještě šanci. Dobře, tak si je rozhoupej. Volají si dva kamarádi a říká, hele, teďko zrovna koukám v televizi na CNN, vy doma, jako tam máte minus 50? A on říká, ne. A
Víte, na to koukám, jako, že tam je minus 50. Není, já jsem tady zažil u nás nejvíc nějakej 27,2 pod nulou, jako. A teď na to čumím, to... Jo, ty myslíš venku, no to... 90letá paní Štajnová s 90letou paní Novákovou a paní Nováková říká, jak si žijete, paní Štajnová? A ona, jak si můžu žít v 90, no, mám ten domov důchodců od ty židovské obce, jo. No tak, když mě nebolej nohy, tak se jdu projít trošku, jo. Koukám na ty telenovely taky, no. A večer ke mně chodívá pan Vytrnic, a vždycky mi sedne na postel a předčítá mi z Talmudu, ale krásně, paní Nováková. A co vy? A ona, já mám taky ten domov od té katolické charity, víte? No a chodím krmit labutě taky, jo. No, večer ke mně chodívá pan Procházka, víte? Taky mi vždycky sedne na postel, no. Talmud nemáme, tak šukáme.